Thank you.
No, on ho vrátil sportovně, vole! No, ale ty tam jsou vlastně. Jo, pojďte jedem na chodu, jo? Tam měl bych a já taky, vole! A já taky! Jsme play! Jo, jo! To víš, že jo, vole, tam běháš půlčudné, vole. Já jsem nevěděl, co drží, tak se to vyspnul, no. Jsem si říkal, už je tam dvakrát si kladvičák. Budu tě den. Třeba já. Bude se pomůcť, já vlaku. Thank you.
ho čapnout, jo? Zařví, abych ho měl! Net. Tak ne, no. Já jsem Demen. Čiže to trénuješ? Tohle je fakt dobrý, jak je doba, ne? Máte nabito, ne? Jo. Kolik by vás vyplatili? No, máte hned vy železa. Je to trošku vezatý. Já jsem.